Domácí test Veroval, s nímž můžete rychle a snadno zjistit, zda máte ve stolici pohledem nezjistitelnou krev s přesností 98%. Krev ve stolici může být známkou onemocnění, jako jsou například divertikulitida, kolitida nebo střevní polypy, ale také počínajícího nádorového onemocnění střeva. Provedení testu je jednoduché. Potřebujete jen pevnou podložku, čisté ruce a hodinky. Před začátkem testu je nutné se důkladně seznámit s návodem k použití. Vybalte obsah krabičky, který tvoří testovací kazeta ve foliovém sáčku, trubička s ředícím roztokem na vzorek a integrovanou tyčinkou na odběr vzorku, pomůcka k zachycení stolice, jednorázové rukavice a návod k použití. Před zahájením testu nechte testovací kazetu a ředící roztok temperovat na pokojovou teplotu. Použijte pomůcku k zachycení stolice a dbejte přitom na to, aby se vzorek stolice nedostal do styku s močí nebo vodou z toalety. Lepivou plošku pomůcky k zachycení stolice odkryjte ve směru šipky a papírový pruh připevněte k zadní části sedátka toaletní mísy tak, aby se nedostal do styku s vodou. Zachyťte vzorek stolice na pomůcce k zachycení stolice. Podle potřeby využijte přibalené jednorázové rukavice. Odšroubujte světlemodrou tyčinku na odběr vzorku z trubičky s ředícím roztokem. Dejte pozor, abyste roztok nerozlili. Vzorky odeberte z různých míst stolice. Rýhovaná špička odběrové tyčinky musí být úplně pokryta stolicí. Tyčinku s odebraným vzorkem zastrčte zpět do trubičky a zašroubujte. Otevřete foliový sáček a testovací kazetu položte na rovnou plochu. Trubičku silně pětkrát protřepejte, až se vzorek stolice a ředící látka dobře promíchají. Směs nesmí obsahovat větší částice. Odšroubujte bílý uzávěr. Pak pomocí papírového kapesníku odlomte špičku a dejte pozor, abyste přitom roztok nerozlili nebo nerozstříkli. Trubičku držte svisle a kápněte 3 kapky do oválného aplikačního políčka testovací kazety. Test začíná, když je v testovací kazetě patrný pohyb na červenalé tekutiny. Přesně za 5 minut odečtěte výsledek. Výsledek testu je pozitivní, pokud se objeví světle až tmavě červená čárka v kontrolním poli C a lze rozeznat světle až tmavě červenou čárku v testovacím poli T. Test ukazuje, že ve stolici byla prokázána skrytá krev. Navštivte proto brzy svého lékaře a poraďte se s ním o dalším postupu. Výsledek testu je negativní, pokud se objeví světle až tmavě červená čárka v kontrolním poli C a nelze rozeznat žádnou červenou čárku v testovacím poli T. Znamená to, že ve stolici nebyla s určitostí prokázána skrytá krev. Pokud není viditelná kontrolní čárka v poli C, nebo je viditelná pouze testovací čárka T, nebyl test proveden správně a je neplatný. Ověřte si, zda jste přesně dodrželi postup a případně proveďte test s novou testovací soupravou. Dotazy k testu Veroval vám v pracovní dny v době od 8 do 16 hodin zodpoví naši operátoři na bezplatné infolince 800 100 333. Hartmann. O krok dál pro zdraví.